Valašský obr ani ve 33 letech zdaleka nepatří do skanzenu. Svým čaganem dál vládne skoro až nadpřirozenou mocí. Osud ho vystavil tvrdým životním zkouškám, ale on je dokázal překonat a vyšel z nich ještě silnější. Roman Hubník, další hráč, který byl u mě v Olomouci v roce 2003 až 5 nějak, to je prostě obránce, který byl jeden z asi z nejlepších obránců, kterého jsem vůbec trénoval. Vysoký hráč, strašně rychlý, prostě sprinterský, takže to měl velkou výhodu. Mohl hrát taky nejenom na stoperu, ale i na levým nebo pravým beku, co jsem používal. Taky jsem ho někdy použil jako katastrofický scénář. Když jsme prohrávali, šel na hrot. Takže to byl fakt výborný obránce, vynikající hra hlavou, dával mě góly při standardních situacích a hlavně při obraných to odvracel. Člen známé bratrské dvojice se na poli cti a slávy úspěšně byl už ve Spartě, kde zažil památnou sezónu bez jediné porážky. Opravdovou legendou se ovšem stal až v Plzni, se kterou slavil 2 tituly. Nedostižný hlavičkář, muž, který nenávidí lajdáctví a v pravou chvíli si umí vzít slovo. Roman Hubník.